Takže čau lidi, my po dlouhé době natáčíme, uvidíme s kým, pokud vyleze z toho sklepa hnusnýho. Halo pane. No tam uvidíte, s tím máme Melouna. S tím budeme hrát Regrevátor, nebo jak se to jmenuje ta hra, je to o výtahu. Prostě pojedeme ve výtahu. To je nějaká blbost. Tak pojďte. Hráme s Péťou, nebo Péťa to už hrál. Hrajeme to, nebo já to hraju poprvý, on to nehraje poprvý. Chápali jsme se. Cože? To hraje po druhý. A jo, já to hraju po druhý. No i červená půlka. Kámo, já tady spektejti moje kamerou. Háky. Já vidím jen, já teď jsem slyšel toho, jak se jmenuje tenhle Větnamec. Party Noob, nebo jak se jmenoval ten Gogoman. Já vím. No konečně. Co tady směje? No konečně. Dobrý den. Ne, to je tohle, ne, mně to teď došlo. Ujojoj. Ne, nepotřebuji být růžovej. Ano, Jestli tam někdo nepůjde. to začíná. Už to začíná jet z bomby, no. Bude se na lampě. Je teď. Tamhle. Tam najdu. Já zůstávám na lampě, vole. A začíná písnička. Snad to není copyright. Snad to není, vole. Myslím, že to je. Kde? No tak to nejdu. Já mám růžovou ruku. Já jsem trošku na lampě. Já jsem růžový už trochu. A nejsem. Já mám růžový ruce. Halo, že tady jsou vysavače. Ne, ale. Tačkem? Kámo, já jsem moc tlustý, aby se mohl jít sám nahoru. Růžovou ruku. Co to je? No. Já sama. Já nevím ani kde jsem. Dobrý. O, ne, já mám obě ruce. Já taky mám obě ruce růžový. Ne, tak je tam. GTAčko na Grand Block. Taky se to přečetlo jako GTAčko. To si děláš. Já jsem obklíčený tady. A už se stane, já růžový. Já žiju? Dobrý. Jo, hlavně ti to ubírá. No ono ti to jen ubírá hápka. Jo, celý. Otevřte nám dveře. Kde jsme? Jsme někde u Gogomana. Čau! Hej! Já ležu bomby. Tam by jsem radši nebyl, ale já ležím. Kde by se radši nebyl? Co? Kde by se radši nebyl? Neřek. Co to je? Pečo, ty jsi to lívil? Mama? Já si. Co to je? Mi řekni. Já nevím. Jaký novina? No to co? Registrovat. Já jsem někam odletěl. Já letím. Kámo, co to je? Co se... Mama? Co se tu děje?
Jau! Hodně se na ty červený světla. A jo, co to je? Mě to skoro zabilo! Healuj! Ne, to nehealuje! Patáka. Takhle patáka. Co se to děje? Jo, tohle bolí. Kamo, co se tu děje? Já nic nevidím. Jo. Dobrá, čekám u toho. Jau. A tady víc červená. Yes! No, řekl jsem 2D. Dobrý. Kdo tady má týpek RTX-ko? Noob má RTX-ko. Jo! Jdu si pro gas masku. Ne, auto, teda auto, vole, jaký auto? Nervka. Jo. Nerv. Já mám gas masku na sobě. To je 50, no? To jsem si koupil tak kovadlinu nejradši. Kovadlinu? Jo. A je koupím. Co se může... Java. Ty smiley. Je gay, no. Víš, proč mám plynovou masku? Protože smrdí jak bobky. Otevře nám, už konečně to trvalo. Tak se něco stane. Tak nic, dobrý. Tak jo, tak... To se mi vzalo, to monstrum. Hej, krabici. Jo, aha! Tam není. To je nějak... To mi připomíná docela jak Backrooms. Já tady bobek vidím. Oh no. Tam. Holy moly! Kámo, já jsem se lekl. Bude to, ne? A na ní. Je taky na ní. Je taky na ní. Kde je ten budák? Já nevím. Jsem někde bude. No já jsem se úplně ztratil, to ne. Tohle se prohledalo, to... Nestihli jsme to. Yellow. Nezajímá žluto. Yellow. Yellow. Fotbal, fotbal! Unik. Yellow. Dejte mi míč! Můj míč. Yellow. A to je můj. Yellow. Yellow. Jsi můj. Yellow. Všude. Yellow. What the hell? Ale dalo mi to mě to dalo totální flashbang. Cože? To vstalo? Musím nabarvit. Je to červená, jo? Bro, tak to budu mít nejmíň, tak už řeknu. A jsou 6.
Já jsem na 4. místě. A moje vole. Na 3. no. Tohle je dupeček! Hamé, vole. Triple, neber mi to. Můžu ne. Neber mi to. Vždyť je to hra, prosím tě. Brž mi blbý. A ty ještě natáčíš. Jo. Kam mě zajímá, až dost edituje video dřív. Proto bude ale stříhání na dlouho. No tak já jdu nahoru. Aha, tak nic. Takhle sobotky. Já tě postříkám. Já musím si pamatovat, co je špatný, aby si na to. Takže tohle je špatný. Proto se mám jako pamatovat. Já doufám. Když jsem dostal damage jako prasel. Jo, ale to taky ubírá damage jako prasel. Don't forget to breathe. Na kraj. A už se to ztratil. Dobrý. Jo, my musíme na to, my musíme nejvíš. To nejvíš. Já kdyby někdo dělal takovou. Ale tady. Myslíš? Jo, žiju. Ahoj, bacha! Hodně málo, blbečku jeden. Ty vole. Konec. Jo, tady jsem. To. Co to je? Kámo, tady pozadu jo nějaký. Já jsem půjdu a hned vidím, jak každý umře, vole. To je, jak kdyby jsem já smrděl. To je urážení. Já viděl tu červenou čáru. Ale jiná. Jo, aha, takhle. To je něco jak z toho, jak se to jmenuje, Rainbow Friends. Ano. Já tě viděl, ty tvoje melouny. Ano, taky. Flupy. A já nic nevidím. Jsem slepej. Kámo. Ty vole, já jsem měl štěstí. Sama? No. Kde jsi? Já nevím, kde jsi ty. Jo, to bylo hnusné. No. Ano. Krásná. Já nemám rád, jak vždycky se objeví. Čau. Tě nevidím. A ne ty.
Mám strom, nebo co to je? Já jsem našel nějaký papír. Já nevím ani kde jsem, já jsem v nějaký místnosti, kde jsou oči. To máš najít ty papíry. Aha. Docela nudná stage. Byl tady nějaká nálepka? Nemůžu jí umít. Sírová myš. Tak to jdu, no. Halo? Tady to jsem měl jednou štěstí. Dobrý, prostřed. To tě pak odpálí nikam. Já vím, ještě tak umřu. Mě zajímá, kam mě to vybere. Ok. Do zelená. Tak zelená nebude. Ahoj. Mně to bylo úplně jasný. Ano. Jo, tady musíš to být na tom. Zůstají na kostce. Bye. Yo, what the hell? Já jsem jednou zůstal na té zdi. Já nevím, co se děje. Já jsem někde vevnitř v té kostce. Takže my se už sloučíme s váma. Asi další pátek uděláme další video, že Péťo? Jo. No, tak my se s váma loučíme, tak čus.